Tyjo, to vypadá jak lektvar, že? Teď, když se na to dívám. Zdravím vás, dámy a pánové. Všechny, co jsou tady už o nějakou zhruba minutečku dříve. Vítám vás dneska na streamu, na kterém si dáme Harryho Pottera a Kámen mudrců. Jen si teda ještě musím trošku pohrát asi tady s webkamerou, protože se mi zdá, že to trošku více žere ten green screen, než by muselo. Tak si s tím tady ještě malinko pohraju. Ještě zkusím zapnout tady světýlko. Co udělá světýlko? A tam je zelená vlastně, tak to nemůžu mít světýlko. By vypadalo blbě. Tak. Ještě tady si pohraju vteřinku s tímto. Počkej, tak. Similarity můžeme zkusit třeba 380 nebo 350. To už zase zrní, to nic. 370. O, to asi bude ty moje sluchátka žrát stejně dobře, no tak tam klidně ty 400 můžeme dát. Smoothness. Počkejte moc. Tak, to mi přijde, že to vypadá trošku lépe. Pardoneček. Tak, jistě jste si přečetli v názvu streamu, co nás dneska čeká. Čeká nás hra, kterou jste hráli asi možná z velké části všichni, co tady jste. Je to hra Harry Potter a Kámen mudrců. Mám ji tady otevřenou. A jenom co musím říct je, že bohužel to budeme muset jet ve formátu 4:3, protože bohužel nevím, proč z nějakého důvodu mi ta hra odmítá rozjet tu druhou variantu, bohužel. Z nějakého důvodu mi prostě nejde to roztáhnout ve Streamlabs na full screen. Když to jsem to nahrával před x lety Bandicamem, tak to normálně šlo. Ten to zaznamenal, ale Streamlabs to prostě nějak, z nějakého důvodu to prostě nezvládá. Takže si to budeme muset dát, tak to ještě přemýšlím, jestli tam nedat nějaké pozadíčko, jako tady k vašemu chatboxu. Nevím, necháme to asi tak. Jinak Emíček tady slaví 32 měsíců členství na tomhle kanále, tyjo, to je strašná doba, děkuju moc Emíčku, díky moc. Koukám, že čeština jede, pomohl bys mi pak, prosím Dragone, hele, já mám nějakou instalačku asi i s češtinou, předpokládám, já si myslím, že jsem to určitě jako nějak neupravoval. Jsem docela zvědavý, jak se mi to bude hrát v tom, protože já jako nemám vám to jak ukázat, ale já mám asi jako takové okénko uprostřed obrazovky, protože jinak mi to prostě nejede. Protože když já si budu moc hrát s tím formátem, tak tam se rozbijou ty strany, ono to nejde prostě udělat nějak moc rovnoměrně. Tak jsem zvědavý, jak mi to půjde. Tuhle tu hru jste určitě, jak říkám, všichni hráli. Myslím, že tady mám dokonce save už na začátku hry, abych to nemusel obcházet. Vidím, že tady mám nějakou rozehranou hru a tohle je ta, co jsem hrál asi před x lety a dohrál jsem ji, předpokládám. Uvidíme, kam se dneska dostaneme. Já si myslím, že tohle určitě nedáme na jeden zátah, i když by to určitě šlo dohrát. Tahle hra si myslím, že bude mít tak 3-4 hoďky. Reálně bychom se mohli pokusit pozbírat všechny kartičky. Harry Potter PC version all cards. Zkusíme se podívat, protože já upřímně si určitě nepamatuju takhle všechny z hlavy. Jako vím, že ta první je třeba jako automaticky a tak. Pamatuju si asi hned druhou, že je v tom levelu, kde létáte na koštěti a tak, no. Je to divný, že ta čeština nejde, respektive to naše č, ř, š a podobně je nahrazeno jinými znaky. Aha, tak to je zajímavé. Jinak tady vidím spoustu známých jmen v chatu, takže jsem velice rád, že jsme se tady takhle sešli. Já jenom tady ještě bych si s dovolením přendal tady tuhletu funkci. Já to rád vidím, kolik máme právě lidí na streamu. I když mi to z nějakého důvodu teď ukazuje nulu. Velmi zajímavé. A už. Necelá stovečka, to je pěkné.
Hlavně tu sklepní, jak tam chodí kravavý baron. Ano, ano, tyhle pasáže si pamatuju. Tak chcete intro? Chceme intro asi 3-minutové z knížky, nebo ať to máme kompletní nostalgii? Asi chceme, ne? Asi chceme. Co? Dáme se tady na čtverku. There was nothing about the starry sky that night to suggest as unsuspecting muggles slept. The giant named Hagrid left a blanket wrapped bundle on the doorstep of Harry Potter. For the next 11 years, Harry lived until that fateful day. Mám to správně, tak to asi hraje jenom tak divně, že Hagrid took Harry to Diagon. Vím, že někdy si to, když mi zavazí ten kabel, si to otáčí. While at Gringotts Wizard Bank, Hagrid collects Není to moc nahlas? Není ta hra moc nahlas oproti mně? Soon after, Harry caught the Hogwarts Express from platform 9. Dumbledore stood up. This term, the corridor on the third floor is out of bounds. Harry sat beneath a sorting hat, hoping that not Slytherin, eh? You could be great. It's all here in your head. To je už hodně nostalgická hra. Zdravím Sargasy a děkuju moc za 10 měsíců členství. Hele, není to nějaké zrychlené? Welcome to Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. I am Albus Dumbledore, your headmaster. Now, Hogwarts is full of secrets, Harry, so search behind every door. But keep in mind, not all secrets are rewarding. Only this morning, I took a wrong turn. Tady u té hry jsem vždycky už čaroval než v druhém díle. Jo, ona je to ta dvojka. Oni tam upravili pár věcí, které strašně prospěly té hře, že to je trošku rychlejší a tedy. Up the stairs and off to your lessons. Don't be late. A nejhorší je, že já si z dětství pamatuju, jak to bylo perfektní a tak, ten dubbing. A tady úplně slyšíš, že nebylo. My brothers, Fred and George, have something to show you. Follow me. Jede to v pohodě? Já vůbec nemám totiž, neskoušel jsem to live, že jo? Follow me, Harry. Ale já vím. Přijde mi to daleko rychlejší než ta hra. Je to možná tím, že to nahraju ve full screen. Je to v pohodě? Děkuju, když tak mi čekujte, jo. Follow us for a secret lesson. I'll see you later in defense against the dark arts class. Good luck, Harry. Z nějakého důvodu se přeskakují některé dialogy. Nevím proč. We're going to teach you how to climb. Run to the bookcase and don't stop. Above the bookcase is a Bertie Bott's every flavor bean. Collect all the beans you can find and meet us in the next room. Hra je zrychlená, protože hraješ v okně. To je book. OK, zajímavé. Hele, je to zrychlené 100%. Ale jenom pohyb mi přijde zrychlený teda. A teď, že jsi to vrátil do normálního módu. Ono se to možná někdy místy předbíhá. To jsou hlavně výzva dát hodiny na plný počet, to je ono. V jedničce i v dvojce to není úplně nejjednodušší. Tak tohle je samozřejmě easy pasáž, kterou zvládnu jenom jednou rukou. Jak se dneska máš, Vojto? Hele, dneska mám strašně pracovní den, já jsem se od rána v podstatě nezastavil, takže jsem se jako fakt reálně dost těšil na dnešní stream. Protože tahle hra bude jako strašný odpočinek pro mě po dnešku. Dneska jsem natáčel... Hej, jo, aha, tam je fakt... tam je nějaký bug a to se mi fakt ve full screenu nestávalo. Můžu třeba zkusit, ale je to jenom místy, no. Není to jako furt. You'll get in the hang of this. In Hogwarts, you find all sorts of wicked treats. Mimochodem máš Discord? Já jsem na novější PC, jenom se musíš mít FPS cap, já jsem taky musel nainstalovat. Hele, mě ta hra jede. Jo, takhle jsi to myslel, Sargasy, jo, to naučení toho kouzla. Jo, tak ve dvojce je to jednodušší, tam se jenom klikají šipky. To je boží, jak je to zrychlené místy a úplně i ty zvuky. Tak s tím si... Když tak, kdybys mi potom napsal... Ježišmarja, teď jsem... Jo, Davide, prosím tě, když tak mi spíš napiš na Instagram Cage Dragonu, jestli máš Instagram.
protože já Discord sice mám, ale jako není to úplně moje friendly platforma, já tam musím vyskákat tudy. Víte, co já zkusím? Já zkusím, jestli když nezresetuju to nastavení toho rozlišení, jestli to třeba nepomůže. Že to sice bude v okně. No, moc to nepomohlo teda. Moc to teda nepomohlo. Jo, my musíme mít vlastně 25 fazolek a pak si s nima promluvit, ne? Nebo jak to je? Jo, už máme. Tak, kluci. Tak mi dej. Dej mi moji první kartičku. Here's a wizard card for you. You've earned it. To tu hru budeš mít dohranou o hodinu dřív než normálně, to je dost možný. Hele, já nevím proč prostě, mě nešlo za boha tu hru nastavit ve full screenu, aby OBS to bylo schopné zaznamenávat. A taky se v tom okně docela blbě míří, takže já budu používat myš co nejméně asi. Ale je to vtipné, jak je to prostě místy zrychlené. Hogwarts Mystery, nad tím už jsem několikrát přemýšlel, ještě nikdy jsem se do té hry nepustil. Mě full screen v OBSku šlo, tak jako... Jako když tak budu rád za rady, pokud mi to napíšeš na Instagram, já na to, nevím jestli dneska vyloženě na to mrknu, ale podíval bych se na to určitě do příštího streamu, který bych chtěl zase za týden. Že bychom aspoň, už říkám, ať se vrátím k tomu, o čem jsme se bavili, tak já jsem vlastně dneska... Měl úplně jako totálně pracovní den. Já jsem dneska totiž od rána prostě natáčel videa. Na můj hlavní kanál ještě se mi navíc stalo, že jsem nahrával jedno video na telefonu a zapl jsem capture v momentě, kdy jsem ho měl na výšku, takže se mi to video neuložilo tak, jak jsem potřeboval, takže je nepoužitelné, takže 3/4 hodiny v prdeli. A... Protože opravujeme střechu, tak jsem teďka 3 hodiny sundával ze střechy, nebo odnášel tašky ze střechy, takže dneska. Co to piješ, Vojto, to je víno, je to čaj, akorát je vychlazený za celý den už. Jež, počkej, já vlastně to musím udělat, jo, tady není, tady se nezačne čas v momentě, kdy já toto... Ježiš, já mám asi nějakou hrozně pomalou myš nastavenou, to je úplně strašné. Počkej, to tak nemůžu mít. Jo. To bych dělal hodinu. Akorát nedostanem plný počet bodů, protože já jsem to fuck upnul. Jakmile to jednou totiž fuck upneš, tak je to myslím nepustí do těch dalších stageů, tak už. Ale skoro jsem to dal i s tím, že? Ještě bych to asi mohl zrychlit. That was a shaky effort, Mr. Potter. 5 points for try working. Aha, možu znova, počkej, tak v tom případě ještě tak. Oh shit. Celé to stihnu aspoň dojet. A ještě se vrátím. No tak to mi teda fakt nevyšlo. What shape was that, Mr. Potter? Hele, pane Quirrell. Dejte mi pokoj, já mám teďka důležitější věci na práci. Takhle to aspoň vypadá, jako kdyby si to hrál na nějaké staré televizi, pravá nostalgie. To je pravda, že jako tu hru jsem určitě poprvé v životě hrál 4:3. Ještě, že tu obody nejde, to je pravda. Tak jo, vyzkoušíme. Jo, aha, už chápu, proč jsem si toto, protože ono se tady fakt strašně naprd, jak to mám v tom okně, tak se tady ne úplně dobře míří, ale tak naštěstí tady se zas tak jako kouslit nebude v té hře celkově, paradoxně. Kde si myslíš, že byl Ronaldo Prime? Hele, tak jako nebudem tady řešit fotbal moc, ale Ronaldo Prime byl podle mě v Realu Madrid jednoznačně.
třeba druhá, třetí sezóna, co tam přišel. Jak se to zrychlí někdy úplně unexpected, vůbec jako nečeká, že to je vždycky nějaký takový úplně random moment. Za to se omlouvám lidi, budu to muset do příště nějak vyřešit. Tak a teď můžeme projít tudy, že? Jo, tam se dostaneme teď. Jo, tady je to zavřené už. To Hogwarts Mystery záleží na tom, jestli máš dost času, protože využívá systém jakýchsi energy points. To jsem slyšel, že to je strašně rozvleklé, že možná by to nebylo špatné třeba na videa, když bych si to rozdělil a začal tu hru hrát třeba prostě a vždycky si bokem jako našetřil dělal epizody. Všimněte si, že nás na kanále už skoro 70 000, fakt masakr a palec nahoru. Emičku, už se těším, až budu moct přidat příspěvek, že nás tady bude 70 000, protože co je sedmička? Sedmička je nejmagičtější možné číslo a to samozřejmě velice potěší, že dosáhneme právě takového čísla. A fakt jsem to upřímně, jak jsem to říkal už několikrát na tomhle kanále, jako jsem v životě nepočítal s tím, že tenhle kanál kdy bude mít třeba 50 tisíc. Hello, Harry Potter. I am nearly head of the Gryffindor House guest. Zkusím se ptát v těch HP komunitě, tam bude vidět, jak s tím fullscreenu. To bys byl moc hodný, jako fakt by mi to pomohlo, protože jak když tu hru spustím prostě ve fullscreenu, a to se týká ale v podstatě všech starých her, co mám, tak a otevřu si OBSko, tak když dám snímat okno, obrazovku, hru, cokoliv, tak se mi to tam objeví prostě v rámečku. Nikdy se to neobjeví a prostě, jakože můžeš to roztáhnout fyzicky, ale rozhodně to bude, i tady to má, a i tady to musím mít trošku přiblížené, aby to aspoň takhle zabíralo celý ten. Nepamatuji, že nějaké video třeba, že Albus se brumbala, když umřel nedávno herec, ale tuhle ideu jsem měl popravdě, abych se přiznal. Akorát teď prostě říkám, jsem úplně bez času na tenhle kanál, no. Jen počkej, že budeš psát poděkování za 100 000, hele Emičko, bylo by to super, ale fakt tomu nevěřím, protože podle mě tenhle kanál nemá už moc potenciál, jako, že jo, už nevím jako, jakým videem bych třeba tady mohl získat nějakou extrémní sledovanost, ale jako třeba, jako, mám něco v plánu zase, až budou Harry Potter v televizi, protože ono to vychází totiž krásně, že já mám vlastně většinou na začátku podzimu, takovou tu pasáž, kdy musím prostě řešit hlavní kanál, kde hraju Fifu a fotbal a tak dále, protože tam je strašně moc zajímavých věcí, všechno je nové a td. A pak se to přelomí po těch Vánocích, kdy většinou je ten Potter v televizi a mám úplně prostor se věnovat tomu druhému kanálu, který je vlastně takové moje portfolio, že jo. Jako byl bych samozřejmě strašně happy, kdybych těch 100 000 odběratelů získal. Problém tohohle kanálu samozřejmě je tom, že on prostě je o něčem, co jakoby nepokračuje, že jo? Když by to bylo třeba Pán prstenů, tak tam máš aspoň jako, že já vím, že prsteny moc se stály prý za úplný prd, já jsem to neviděl. Ale jako furt tam máš content, že jo? Tady možná bude seriál, ale kdy nikdo neví. Takže asi tak, no. Budeme sbírat i fazole, protože pokud chceme mít komplet hru, tak myslím, že potřebujeme... Jsem dostal takový nápad. Že bych tady... přidal. Takže jak to tady je? Vteřinku, plocha. Že bychom do pozadí dali aspoň... Jo, počkej, však to nemusím, tak to však to můžu dát obrázek, ne, co dělám. Že tam mě tam strašně štve ta černá za mnou, úplně to vytáčí. Tak tam chci dát obrázek. Yes. A jenom to... Počkej. Tady se musí dát někde nastavit. To ne. Oh, ta opacita ne. Jak se to tu nastavuje? Sakryš, jak se tady nastavuje v OBSku, aby ta vrstva byla průhledná částečně? Shit. Jak se to dělalo? Filters?
Edit filters, none. No, ale tohle vypadá dobře, takhle to klidně nechám. To mi přijde, mně to přijde lepší, že tam aspoň něco je, že to není takové mrtvé, tam to pozadí. Nebo když tak napište do chatu, jestli vám to přijde horší, jestli vás to tam štve, já to když tak dělám, tady to vím. Jsem pomalý teď, jsem se zasekl tady, tak jdeme dál. Já jsem zvědavý, jak s tím budu létat pak na tom koštěti, jak budu takhle zrychlený, to bude docela vtipný. Tak, jdeme si pro hvězdičku. Děkuji moc, Davide, za 10 korun, díky moc. Děkuji za podporu. Není to moc, ale samozřejmě každá podpora potěší. Ha, Jerry, ahoj, zdravím tě, vítám tě tady. No je to nostalgie jako svině. To je úplně, prostě to je, tahle ta hra, ta je prostě, to, říkám, tohle prostě podle mě tady v chatu hráli skoro všichni, tyjo. Jo, to, prostě tohle je hra, kterou, nebo alespoň teda lidi, co vyrůstali v těch letech, ve kterých jsem vyrůstal já, nebo prostě měli možnost tu hrát. Že tahle hra je, pokud si dobře vybavu z menu, tak je rok 2001 vydaná. Což znamená, že mi bylo 5, když vyšla, takže ten rok jsem určitě nehrál ještě. Adame, to už jsem, na tohle téma už jsem taky přemýšlel několikrát, říkám to, kdyby oni udělali remake těchhle her, prostě úplně je předělat. Ale někde jsem četl, že údajně na tom pracuje LucasArts a že by teoreticky mohla být LEGO hra. Nová. Nebo ne LucasArts, počkej. Nebo dělali to LucasArts, nebo oni dělali jenom fakt, já vím, že na tom, na těch LEGO hrách spolupracovali a mám pocit, že u více dílů, než jenom právě u Star Warsů. Ale... Traveler's Tale, je to možné, že se jmenuje tak ta... Jo, TTč, jo, to by mohlo být ono. Že údajně pracují na dalším dílu. Ale, jako, nevím, co na tom pravdy. Dokonalé věci nepotřebují remake, jako jo, ale jako kdyby vyšel remake, tak si ho koupím za všechny prachy, i kdyby měl být ve výsledku horší než tohle. A nová byť ale není oznámená, tak to je super, to jako... Naprosto až když byl fanfarpal vyškrtnul Hogwarts Legacy, ale to jsem taky zahledl, že má být nějaká nová Quidditch game, takže i třeba toho se dočkáme. Jo, vlastně tady ještě nehážete v té jedničce, tady jenom musíte omráčit. Jo, vlastně, to až ve dvojce je, že je musíte házet ještě do děr. Nás potvory připravili o fazolky. Takže kdyby náhodou fakt vyšla ta hra. Dokdy bude stream? Jako maximálně do 8 asi. Bude, kdy jsi potřeba na... potřeba radu, kde najít kartičky, stačí říct, OK. Já myslím, že teď ještě vím, ty první dvě, tři, čtyři, že si budu pamatovat. Spíš mi můžeš vždycky napsat, že tam je radši. Since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madame. Jo. To je hezký. I am your instructor, Madame Hooch. Your first lesson, you will fly through these magic. Tohle je krásná nostalgie. Pamatuju si, jak jsem to hrála poprvé. Spolužáci byli pak zmatení, že jsem u Voldemorta a oni teprve pašovali draka přes knihovnu. A takže holka hraje videohry. To bylo za mých mladých let také velmi neobvyklé, pokud to bylo něco jiného než The Sims. On my whistle then. A nebo něco takového, takové ty klasické hříčky jako na tom, na superhrách a tak. Letíme. Nesmíme zapomenout na kartičku tady oni vím přesně, kde je.
je tam nahoře, ale to sebere mi, až to bude aktuálnější. Sebereme ji, až poletíme nahoru, ať se tam netrmácíme teď rovnou, času je hromada. Teď tam zaletíme, tady je kartička. Počkej, ježiš. Tohle mi vždycky sebere nejvíc času, než ji seberu. Protože to neumím vždycky trefit toho Merlina. Teď se omlouvám, že se nemůžu dívat chvíličku do chatu. These rings should challenge you. Ale já chci zaletět co nejlepší výsledek. Jeden galeon platí 17 stříbrných srpců a jeden srpec 29 svrčků. To je docela jednoduchý. Pavel Šenk vkládá ke Gringotovým 50 korunám českým. Pavle, děkuju moc za donatí, děkuju moc za 50 korun českých do Gringotovy banky, děkuju moc. Jsem rád, že tě stream baví, doufám, že vás všechny baví zatím moje létání na Košťátku, které je teda velice neúspěšné, podle mě, to skončíme tak, a tyjo, to by se mi už nám mohli dát, to není zase tak daleko. No, to nestihneme asi, to je ještě přes 20 krůvů. Jo, moving rings ještě dokonce na mě tady přichystala. Ale ty se zase tak nemůžujou, takže by se tam mohli dát. Cože by? Celé jsem to asi nikdy člověče nedal, myslím si to nestihnu ani teď. Možné taky je, že ta hra je zrychlená a ta časomíra není. A 73. Skillful display, Mr. Potter. 15 points. Tak tady jsem ví, že je v tom erbu, jo, přesně. Pozory bude dost, když se někam jste nedal, já vím. Já se přiznám, že jsem už teda, takže jsem to někdo hrál a ráda se koukám, když to někdo hraje. Já tak to chápu. Time for your charms lesson now. Good day, Metal Ball hra bude teda, jsou uzavřete testy, tak asi budoucí rok, bylo by to super. Nebo by alespoň mohli udělat čtvrtý díl nově, každý rok si zahraju vždycky všechny, kromě toho čtvrtého. Taky ho nemám rád. Teď nevím, jak velký smysl to má tady prohledávat, jestli tady je nějaká kartička rovnou teď. Já myslím, že není, ale můžeme se tady aspoň pozbírat fazole. Jo, vlastně my se teďka naučíme Alohomora teprve, jo, tak to je pohoda. Tady. I'm here for Hermione Granger. But I'll teach you a new spell I've learned. The spell I learned is Alohomora. It will open magic. Jo, však ona se nám vlastně už představila. Toto mi vždycky přišlo úplně vtipné, že prostě Hermiona ti tady najednou začne toho vyskat. Zde je jedna karta, jo, tady mezi těma... Ježiš, já to mám strašně pomalé, jestli musím přenastavit, to se nedá. Škoda, musím si to zvednout, já to mám strašně pomalé, tu myš. Myslíš, že bys uměl letat na koštěti, tyjo, tak to fakt nevím. Ježiš, to je zas... Tady to trefit, tyjo, kdy je to rychle a kdy pomalé, je docela problém teda pro mě letím v tom nastavení. Ale tak podle mě teď jsem to jako zandal brutálně. 87%. Čerka doběhla na tu změnu kvůli konzolím, no, to je pravda. Nebo ono by to ani nevadilo, kdyby byla udělaná i třeba jako fakt stejně, akorát do ní měli prostě dát bradavice, nemělo to být na levely, jako. To prostě vůbec nechápu, komu přišlo jako super nápad. Sebrat to nejlepší z té hry, co podle mě na tom nejvíc ty fanoušky jako bavilo, že jsi vlastně do těch bradavic chodil, že jo? Že jsi tam sice nemohl nic moc dělat, ale prostě jako minimálně z nich mohl pobíhat. Akor ty staré konzolové verze, vždyť PlayStation 1 a i 2 měly úplně geniální 1, 2, 3. Vlastně trojka na PC je stejná, jak je na konzolích. A 1 a 2 konzolové byly taky skvělé, jako. Ty byly úplně jako topové. Jak to si vlastně květšil na ten, co jsi sliboval? A nesplnil jsem, ale mám ho nainstalovaný už asi 3 roky. Jo, mohl bych někdy na streamu tyjo to zkusit, to není špatný nápad. Teďka pojedeme toto. Teďka si pojedu nostalgicky. Za 95% teda se fakt nedám. Paradoxně jsem dal teď nejhorší pokus. Oh well. Zdravím u hry mého dětství, dvojka byla ale asi ještě lepší, není tak lineární. Jo, dvojka je určitě lepší. Dvojka je určitě lepší, podle mě, 100%.
caused Alhamora to open it. Ta byla tam oni vlastně jako vychytali takové, jo takhle, já si to budu muset vždycky stáhnout, tu citlivost, protože to je strašně přepálené. Alhamora! To je strašně přepálené. Já to normálně mimo to, jak to mám na tom screenu, tak mi to stačí takhle. You've got it. Čtyřka je v tom level systému fakt na hovno, no je no, to čtyřka je prostě úplně strašná. Tak tady by měla být někde kartička a vím, že se jí, že jde nějak, to je zase už tak málo. Tady je, dobrý. Tilly Toukijová. Tam je super ta volnost. Jo, tam máš vlastně úplně celý ten hrad skoro celou dobu k dispozici. Jeden galeon platí 17 stříbrných srpců a jeden srpec 29 svrčků. To je docela jednoduchý. Jitka Němečková vkládá ke Gringotovým 20 korun českých. A děkuju moc, Jitko, za 20 korun českých. Další penízky u Gringotových. Děkuji mnohokrát. Tak. Tady to samozřejmě musíme prohledat úplně na maximum. Ona už tady asi další karta není, co si tak vybavuju. Asi ne, že? Teď myslím, že se dá ještě tady podívat. Ano, tady to si vybavuju a ještě naproti se mělo dát. Yes. Nevím, jestli tady je taky kartička, nebo jestli tu něco jiného. Asi není. Trojka byla taky moc fajn dokončit, kdy na 100% bylo, ale docela mazec, to věřím. Já jsem nikdy, tu jsem trojku na 100% ještě dal, třeba ji taky můžeme dát někdy na streamu. Tu jsem podle mě 100% dal, ale... Ale... U dvojky mě vždycky chyběly aspoň třeba 3 nebo 4 ty kartičky, že jsem to nikdy neměl celý, to vím. Bude někdy livestream na Harryho Pottera tajemnou na tu PS2 verze? Koukal jsem na tvá videa té hry a vypadalo to dobře, jenom teda asi to rozhodně na PC je komplikovaný. No právě, mě z nějakého důvodu ta PS2 verze, ať jsem ji stahoval pro emulátor z X stránek, tak mi prostě ani jednou nefungovala. Jinak už by byla dávno na kanále, to mám jako minimálně jako let's play nebo možná jako stream, nevím. Ježiš, počkej, to by to nějak moc rychlý. Já jsem to nečekal, pane profesor, že to přijde tak rychle od vás. Ale docela jsem to zandal, to musím zase zvednout. Work, Mr. Potter, but you still have room. 5 points for Griffin. Let's continue with the lesson, Mr. Potter. Nechci dát trip do Londýna v listopadu, kámo, tyjo. Děkuju za nabídku, rád bych se s tebou svezl, ale já mám na listopad už tolik plánů, že myslím, že mi to nevyjde. A ne, to jsem posral. Oh dear, that was awfully close. Já PlayStation 2 mám. You may now enter the Wingardium Leviosa challenge to practice the spell. Jak ho propojit s počítačem, to jsem ještě neskoušel, ale určitě by to šlo. Cast Wingardium Leviosa on that statue, then move it onto that large plate. Zkoušel si tu hru spustit s kompatibilitou Windows XP, vypadá to, že tvoje PCčko je pro tuhle hru dost tušná raketa. Ale to jsem neskusil, no, můžeme to zkusit. Ježíš, jak to valí. To jsem neskusil, ale někdo mi říkal, že tady psal, že je to bug, který se děje, když já tu hru mám otevřenou v okně, což mám kvůli tomu, že mi jinak nešla nacpat do OBSka. Ale do příště se to pokusím vyřešit, nevím, jestli se mi to podaří. Ale bylo mi právě slíbeno, že budu mít rady. Hele, tady nás čeká podle mě jedna kartička, já si tady otevřu radši vedle fakt ten návod. Ta si myslím, že nás čeká potom tam, jak budeme někde venku, tak tam se jde na takové cimbuří a někde tam to je podle mě. Jo, vypadá to tak, že jo. To je ale až úplně někde ke konci podle mě. Á, potvůrky. To jsem vždycky nesnášel. Jako dítě, ty jsem úplně nenáviděl tyhle ty škriátky. Ale už je po nich.
Po hodině jsou 3 kartičky, jo. Hele, já se radši otevřu návod, já chci pozbírat poprvé v životě v té hře 3 karty, všechny karty. To se mi podle mě taky nikdy nepovedlo, že jsem vždycky aspoň jednu mysnul. Pochybuju, že jsem to někdy dal fakt celé. Oh shit. No sice moje PC je na to raketa, ale... jako... Speedrunneri ho nesnáší. Všimni, že z filmů totálně vynechali protivu, tyjo, to je pravda, no. Tak je tam, tam je tolik věcí vynechaných, které jako si myslím, že... Je spousta věcí, které já chápu, že prostě třeba vynechali, změnili, upravili a td. Ale je teda spousta dalších věcí, u kterých to absolutně nechápu, proč tam, jako, ta, že tam není aspoň zmínka. Nebo mě třeba fakt mrzí, že se do té trojky nevešel ten Sir Cadogan. Protože ty scény, co, jsou, co se dají s ním dohledat na internetu, tak jsou fakt jako zábavné, jako. Slušný Forrest Gump ten hry. No, musím se na to do příště lépe připravit, protože já jsem to samozřejmě zkusil zapnout, chvilku hrát, ale nikdy jsem si nevšiml, že se to takhle jako zrychluje. Nebo jsem si, nebo když se to stalo, tak jsem si třeba řekl, jo, asi nějaký bug. OK, tak to bylo jako slušný reperský výkon, kam Eminem by tě pochválil. Počkej, já jsem moc daleko. Aha. Jak se to prostě, a to je tak vtipně, jak je to někdy úplně zrychlý random. Podle mě tady je ta karta. Mně se to nehodí na hlavu. Aha, tak ne tady. Tak ještě možná na tom dalším. Tady je hvězdice. Tady je knížečka, takže jsme uložení. Pojď. S rozběhem, to dáš. Jump! Ta kartička je podle mě tam vzadu. Za tímhle. Jo, jak píšeš Emičku. Ano, ano, ano. Aj. Tak jo, já jsem před chvíličkou chtěl říct, že jsem zvědavý, kolikrát v té hře umřeme. Tak máme smrt number 1, jo? To bych si možná mohl zapisovat. Čet, někdo mi to počítejte. Kolikrát umřu. Protiva podstatná postava. Hele, jako je fakt, že jako v knížce jako takové je spousta věcí, které protiva nějakým způsobem ovlivní. Jakože fakt reálně hodně. Víc než některé postavy, které bychom si řekli, že jsou hlavní. Nebo jako ne ovlivní vyloženě, ale prostě jako je důležitý pro ně. Pro ty momenty. Já to první si tady teda nachystám ještě než tam půjdu. Pojď, dotlač to tam. Vždyť to na tom stálo, já jsem to viděl. Vojta, zabil jsem Harryho Pottera. Voldy, jak? No. Tak, dobře, teď jsme dostali zase speedrun mod na chvilku. Okej. Okay. Zrcadleníčko. Zajímavé taky. Au. Death counter activated. Thank you. Tak, a tady bude ta kartička. Buď tady v truhle, anebo když skočím dolů, ale asi v truhle. Jo, je tady. Děkuji mnohokrát. Pojď sem, vousáči. Kdo to vlastně je, tahle karta? To si teď nevybavuju, na to se mi nechci podívat. Koho jsme to vůbec otevřeli? Myslím, že první je Brumbál, druhá je, tyjo, kdo je druhý? Pak je tam ta Tilly Toukyová. Jo, Merlin je tu. Merlin, Brumbál, Tilly Toukyová a Bardock Maldoon, předseda Rady kouzelníků v letech 1448 až 1450. To by mě zajímalo, co udělal tak významného, když to dělal jenom 2 roky. Ono i celkově jakýkoliv mimoherní pohyb je tam šíleně zrychlený a teď, že si mě učení kouzel. Jo, jako určitě no. Vidím to, vidím to. Ahoj, jak se hraje? Hraje se dobře, akorát teda, jak tady už to říkám po několikáté, bohužel ta hra nám nejede úplně tak, jak by měla. Občas se strašně zrychlí, z nějakého důvodu. Který teda někdo v chatu psal, že je bug tím, že já to hraju v okně.
Ale tak do příště s tím zkusím ještě něco udělat, no. Naštěstí je to hra, kterou jsme hráli všichni. Ahoj Peťo, zdravím, 41 měsíčů členem, tak to je neskutečná doba, děkuju moc kamaráde, děkuju. To si moc vážím. Samozřejmě si vážím vás všech, co mi podporujete, jako už tím, že se díváte, ale prostě když někdo 41 měsíců vlastně mě podporuje nějakou, jakoby, prostě, nechci říct velkou částku, ale prostě jo, když se to spočítá, že jo, když vezmu třeba 41 měsíců a to základní členství, tak je to 2000 korun, jako, to není zase úplně nic, že jo. Jo, prostě obecně, to jako strašně moc si vás vážím, když za tady tohleto, protože já sám prostě občas pošlu někde někomu donate, nebo mám někoho členství, takže nejkratší challenge je za námi, následuje ta nejdelší. Ok, tady máme dopis. A tady na nás zaútočí protivák. Tak. Harry, na hodinu bylinkářství musíš přijít čas, počkám na tebe u vchodu do skleníku, brzy naschle Hermiona. Jo, tady je strašně dlouhá ta challenge. Vždycky jsem se divil, že kouzlo Wingardium Leviosa nechali i do druhého dílu ve hře, jinak si myslím, že tam všechna kouzla jinak zůstala do toho druhého. Tyjo, to jsem si, to bych si Adam reálně vůbec teďka neuvědomil. Já si jdu jenom čeknout, kde mám další kartičky. Tuhle jsem, Baldroka jsme získali. Tak a teďka potřebuji Adalbert Waffling, ten je tady v tom obraze. Ok, to bych ještě tady bych se podíval, takže to bych věděl. Tak potom je tu Urik Podivný, který by, jo, kterého nám dají Freda George. Já už to chci pozbírat, já jsem to nikdy nepozbíral všechny. A pak je tu Derven Chimplik, kterého máme asi někde najít, předpokládám. Ok, tak to už najdu. Ok, tak to, tady tyhle kartičky bych našel, ale já fakt se budu dívat na návod, protože jo, musím si dát tam chat, jo. Abych něco nemyslnul, strašně by mě to mrzelo, kdybych něco myslnul totiž. Kurňa, Harry Potter. Harry Potter, pane, skákejte. By the way, v pátek drž palce, jdu s Ivochem na hospodský kvíz na téma Harry Potter. Pěkně. Tak to budu držet pěstičky. Já jsem doufal Harry Potter téma už na všech kvízech, kterých jsem se zúčastnil, ale bohužel ještě ani jednou nepadlo. Zval bych tě do týmu taky, ale Plzeň máš daleko, no to mám a v pátek, tyjo, v pátek bych teoreticky mohl vlastně, jakože, ale do Plzně asi se omlouvám vážně nepřijel. Au, hajzle. A já jsem byl tak šikovný, že jsem si ujebal půlku života. Asi bych si pak měl pohrát trošku s tou citlivostí. Počkej, tyjo, ale to je nějaké rozbité tam už. A už to jelo pak normálně. No jako já vím, že bylinkářství jsem tu nikdy moc nemusel, ten level, no. Ten vím, že jsem fakt neměl moc rád. To jako, že to si vybavuji, že to bylo strašně dlouhé a docela jako... Hey Harry, do you have 25 beans for us? We need the beans for some... experiments. Mám nice pro work, vás. Harry. You found all the beans we needed for now. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet. Ne, nemám ji ještě určitě, protože vy máte pokaždé tu, kterou nemám. Vy to máte vymyšlené na mě, abyste mě okradli o moje draze pozbírané fazole. Šup do kapsičky. Tak, Hedvika, další sova. Teda další dopis, teda to jsem chtěl říct. Harry, jestli přijdeš na hodinu bylinkářský pozdě, ztratí kvůli tobě nebyl vír vody, dělej, Hermiona. Hermione, neser. Já už jdu v klidu, jo? Nazdar Neville. Hello Harry, I'm Neville Longbottom. This is my remember all. It tells you if there's something you've forgotten to do. Oh, it's telling me we have herbology class soon. Oh, I almost forgot. Watch out for Draco Malfoy. I saw him sneaking around here just a moment ago. Jo, to je pravda s tím očíkám, jak to píše, že nikdo, protože tady fakt to je strašná rychlost. Tak, tady bychom měli mít tu další kartičku. Nebudeš.
Týpek si věřil, tyjo, já jsem ho hnedka jsem ho zklamal. Jo, to je ten, co sežral tu úponici jedovatou a zmodral, že? Tady ten borec. Si pamatuju. Tak, ježiš, teď jsme ale zůstali ve speedrunner modu nějak dlouho. Tak. Ještě pozbíráme fazolky si tady. Jenom dvě, jo. Dobrá. Teď bude fight s Malfoyem, ne? Tak já si jdu čeknout, teď bych měl mít sedm karet a osmá je asi až u toho, ne? Asi... až v té challenge. A tam je to tak, že potkáme Freda a George a pak až je tam nějaká další, jo. Jo, dobrý. Tak už to... Well, well, Potter, we meet again. Having a tour of the castle, this is as far as you'll be going. You won't get past me, no matter... Oh, boo-hoo! Potter can't get out of the castle. These wizard crackers should make you feel better. They're surprisingly good fun. Here! Jo, mám s tebe veliký respekt, chlapče, boom. Dostal jsi, co? Nečekal jsi. Aha, to jsem nečekal zase já. Dobře. Aha, já jsem po té první ráně trošku usnul na vavřínech. To vypadalo strašně vtipně tahle scéna, jak to bylo zrychlené. Tak, jdeme k Brýtové. Harry, over here. Nazdar, Hagride. Hello, Harry. It's me, Hagrid. Good to see you. These are the Hogwarts Castle grounds, and I'm the gamekeeper, of course. Can't believe how quickly everything grows round here. Your friend Hermione's at the entrance to the greenhouse, waiting for you. Drop round for tea later, after your lessons are done. A Hagrid tady jakši vypadá docela dobře, bych řekl teda. Ten se jim docela povedl. Tady nemůžem. Budeš hrát druhý díl na streamu? Hele, v plánu to je, jak jsem říkal, teďka prostě teď jsem... Delší dobu jsem nevydal video a bylo mi to vůči vám prostě blbé, že... Prostě mě delší dobu sledujete, podporujete a tak dále a já jsem prostě už tuším, já nevím, jak to může být. Já se schválně podívám na telefonu, jak dlouho to je, co jsem vydal video. Já si myslím, že už to může být reálně skoro 14 dní. A bylo mi to prostě blbý, tak jsem si řekl, že si dáme stream. Tyjo, chat. Zaostři. Chat. Reálně. Hele, někdo? Plus? Teď jsem vám ukázal, že jsem viděl 15 000 korun, že? Nevadí. 14 dní to je, no, posledního videa. I když nesebereš všechny semínka pro Hagrida, tak ti stejně řekne, že si je všechny sebral a i tak ti dá kartičku. Tam ubil sup. Nebo ještě jinak, ta hra podle mě nemá vynucený winsync, je třeba to nastavit přímo v obalečí grafiky, Nvidia vyložit, to běží tak na 1000 fps, sync ti to omezí. OK, to můžeme zkusit naopak. Tak jo, jdeme za Hermionkou. Ježíš, a je to fakt, je to dneska, je to 14 dní přesně, co jsem vydal poslední video. 70 000 je to tam. 70 000 subs. Díky moc. No tak, zaostři to, ty chujovino. No tak.
70 tisíc subs tam je. Díky moc. Díky. Hezky, tak to jsem vůbec nečekal, že teda něco takového se nám tady podaří. Já myslím, že tam dneska chybilo snad 50 subscriberů ještě totiž. Jste boží, děkuju moc. 70 tisíc subscribers právě teď hitnu to na tomhle kanále. Wow. Jo, vlastně tady je ta cesta ke skleníkům a pak je teprve ta challenge, tady je to vlastně takto úplně retardované. Ježišmarja, na to jsem to zapomněl. Co máš za iPhone? Hele, čerstvě 15. Já jsem měl totiž iPhone SE předtím. Potřeboval... Potvoro jedna, nech mě. A potřeboval jsem upgrade, protože to SEčko samozřejmě, prostě ten foťák a tak dále, to prostě už nebylo ono. Takže jsem se rozhodl zainvestovat. A bylo mi už prostě... Já jsem to chtěl udělat asi před 2 měsícema, nebo jak dlouho, a už jsem teď nedávno jsem se na to díval, jo, koupím si nový telefon, a pak jsem si říkal, ty vole, tak vychází 15. 14 Pro by mě stejně, nebo jako 14, to je jedno, která by mě vyšla stejně podobnou sumu. Ale to si myslím, že bylo vždycky jarde, že prostě když někomu řekl osuba, jakože, nebo tak, když... Jeden galeon platí 17 stříbrných srpců a jeden srpec 29 svrčků. To je docela jednoduchý. Barbora Petrášová vkládá ke Gringotovým 25 korunám českým. Barčo, děkuju moc za 25 korun českých. Děkuju moc, snad ti nebude chybět na svačinu do školy. Na zítra. Děkuju moc, pozdravuj doma. Jo, my vlastně ještě tady toto neumíme zabíjat. Počkej, tak to musí být parkour. To se naučíme až vlastně... až u paní profesorky Prýtové. Ale já jsem naštěstí na speedu. Harry Potter na kreku. Tady vlastně můžu sice pátrat, ale tady nic nenajdu, že? Tady vlastně ta karta je až u Freda a George a ti jsou až u skleníku, takže tady můžu být úplně klidný. Hopity hop, au. Co se dá koupit ke svačině za 25 korun? Jeden anglický rohlík, děkuju. Bohužel je to dost kruté, ale podle mě je to tak. Počkej, teď nevím, jestli sem se má užít a je tu konec, anebo jestli tady ještě něco je. Si zdechla hladina. To je taková jako hodně malá svačina, ne? Nebo kolik za, koupíte rohlíků? 6 koupíte za 25 korun, kolik stojí rohlík? 4 koruny. Nebo znám přehled. Takže tak to je 3. Musíš ty skrýnky ještě objít z druhé strany kartička. Jo, to vím, tam byla tak ukrytá potvůrka jedna. Dobře. Ale musím si s tím příště pohrát s tou hrou, protože fakt je to vtipné, jak se to prostě dělá občas, co chce. Žije si to svým životem. Tak pojď. Parkour. Děkuji. Jo, už jsme tady.
Jeden galeon platí 17 stříbrných srpců a jeden srpec 29 svrčků. To je docela jednoduchý. Adéla Bartoňová vkládá ke Gringotovým 25 korunám českým. Adélko, děkuju moc. Díky. Taky můžeš pozdravovat doma. Pozdravuj taťku. Nebo Renoška, jestli jsi u Renoška. Jestli to teda není schoda jmen. Jinak se omlouvám Adélce, pokud je to schoda jmen a není to Adélka, kterou já znám. Počkej, tady se nedá... Počkej, co? Tady. Toto je ta karta, kterou jsem skoro vždycky misnul, si pamatuju. Protože tohle je vlastně za mě asi nejlepší schovka z té jedničky. Protože je to dané do toho místa, kde už to jakoby v uvozovkách nečekáš, že je to těsně po tom, co vlastně dostaneš jednu kartičku, že jo? Tak už nehledáš potom. Jako, dobrý. Ježíš, já mám úplně zbožňuju tady v té hře prostě tu hudbu. To je taková nostalgie, jak jsem to hrál prostě jako malý. Cornelius Agrippa, OK. Jo, a ještě si vlastně od Freda vezmu. Thanks for helping us out, Harry. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet. Come on, George. We've got work to do. Já jsem si to úplně neuvědomil, že jsem si ji pod ním zapomněl vzít. Že jsem na to pozapomněl. A další bude, předpokládám, až... Jeden galeon platí 17 stříbrných srpců a jeden srpec 29 svrčků. To je docela jednoduchý. Kateřina Bartoňová vkládá ke Gringotovým 25 korunám českým. Tak teď už jsem si naprosto jistý, že to není schoda jmen. Děkuju moc. Díky, Kečko. Tak ty nevím, koho už bys pozdravovala. Takhle dám mamku nebo ségry, jinak už jsem pozdravoval všechny, podle mě. OK. Takže další, o koho bychom měli najít, je Mlok Scamander. A to je tam až... Jeden galeon platí 17 stříbrných srpců a jeden srpec 29 svrčků. To je docela jednoduchý. Tak. Aneta Petrášová vkládá ke Gringotovým 25 korunám českým. Vidím, že se bavíte, děvčata. Děkuju moc, Anetko. Díky. Děkuju moc. Posílám pusinku. Děkuju. Tak, tyjo, tento tvar, když se na něho dívám, tyjo, tak nevím, jestli mi nepřipomíná něco trošku jako jiného, než to, co to asi má být, jako. Nejsem si vůbec jistý, jestli to nedělal nějaký trošku chlípník, tyjo. Možná mám ten pocit z toho tvaru jenom já, ale... Whatever the spell is you're attempting, it's not in, so try again, Mr. Potter, and be... Agrippa chybilo Ronovi, teď ho bude závidět, to je pravda. Chybí mi Agrippa. Nemám Agrippu a Ptolemája. Incendio! That's good for a first year wizard, Mr. Potter. 5 points for Gryffindor. Try to go a little bit quicker this time. To nevadí. Přijdeme o body a potřebuji napsat zprávičku. Whatever the spell is you're attempting, it's not Incendio. To mě nevadí, že to není Incendio. Dle vývojářů to má být plamen. To já si uvědomuju, ale nevím, jestli podle toho tvaru bych si to uvědomil, tak jako na první dobro, kdybych nevěděl, co to kouzlo má dělat. Those are spiky bushes. You may cast Incendio on them, but step back to avoid their... Ve dvojice nám přidala symbol kosočtverec. A ona je asi odsouzená k tomu. Ale ona ho má nějak to, ne, to je nějaká jakože, tak jak kdyby, že to není čistý kosočtverec, že to je tak jak kdyby, něco jako to Flipendo, že to je tak zamotané do sebe. Není ta prýtla v této grafice nějaká mladá, to nevím. Jo, počkej, on už je zasažený, aha, tak dobrý. Plamen, já v tom vždy jako prcek viděl cibuli, já vždy viděl cibuli, ne? Ale jako jo, no. Já nevím, co jsem v tom viděl jako malý, ale teďka, když to jako vidím, tak mi to přijde jako všechno, ale ne plamen. Tyjo, tak to byla...
Tolikrát jsem musel říct si Incendio na to, abych dostal jednu fazoli. Já reálně ani nevím, kolik přesně bylo profesorce Prýtové. This is a typical species of venomous tentacula. Cast Incendio to will. Incendio. Venomous tentacula. Now collect the challenge stars to complete your lesson. Away you go. Incendio. Tady jsou myslím schované truhly. Ale nevím. Já vím, že na konci, abyste splnili, abyste měli ten jako. Jako úplně 100% hru, tak máte mít 25 karet a musíte mít 250 těch 250 fazolek. To vím. A nevím, jak moc se snažit to sbírat už tady teda. Nejsem si vůbec jistý, jak moc jako tak, nejsem si ani jistý, kolik karet vám dají Freda George, ale řekl bych, že 4-5 stoprocentně. Aspoň prý toho nechali ve hře v prvním díle, ve filmu si myslím, že nebyla. Možná, že v prvním filmu ani nebyla ještě. Nebo možná seděla za stolem, to si nepamatuju úplně přesně, protože já si myslím, že oni jako jedničku dvojku točili nějak jako rychle po sobě a že tam možná některé postavy. Tyjo, to si nejsem jistý, jako ve dvojce byla stoprocentně, že jo, tam je hodina bylinkářství. Ale v jedničce, to teď fakt z hlavy nevím. To bych jako reálně bych kecal. Je možné tahle hra oficiálně někde koupit ještě, jako možná jsou nějaké bazary, které třeba teoreticky by tu hru mohly mít jako. Ale podle mě jako, jako vyloženě novou zabalenou, tak to bys musel koupit jako. Podle mě jako haluz někde prostě v nějakém firmu, v nějaké firmě nebo tak. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel. Pavel Šenk obdržel Merlinův řád. Pavle, děkuju moc za Merlinův řád 4. třídy a za další členství na kanále. Děkuju moc. Tohle je vlog Scamander a pak bychom měli dostat Edgara Strouglera. Našel jsem si tady video radši a ten je potom, když projdeme nějaký tady pasáž, kde jich, jo, to je tam nahoře. A pak už je Herpo the Foul. A ten už je za cestou za Hagridem. OK. Počkej, tak. Ještě jednou děkuju moc, Pavle. Děkuji moc. A taky samozřejmě děkuju všem, co se díváte. Tyjo, proč se mi tady neukazuje viewer počet? To tam někdo zbylo, ne? What? Nevím. Nedá se. Jdeme dál, jdeme. Zkoušel jsi mudlovský fanfrpál, hele neskoušel, viděl jsem to párkrát. Ale to jsem teda opravdu se neodvážil zkusit. Oni útoší na stromešek, jdeme zachránit stromešek. Jo, tady jsou vlastně i tady ti. Já vždycky zapomenu, jak se to jmenuje. Ale už je po doxech. Když už to teda jedeme na půl, tak se musím to všechno pozbírat. Jo, tady ještě můžeme i očesat stromy, jo? Tak to je super. Trefím se už, jo? Raraši z Cornwallu. Jo, jsou to raraši? Jo, jsou asi, že? Oni jsou teda poprvé až ve dvojice, že jo, zmínění. Cornwallští rarachovi. Počkej. No tak. Vyskoč tam ale. Harry. Harry Potter. Jaká čest pro nás.
Útok. Nipendo. Jo, ale vy nejste moc dobří jako útočníci teda. To bych vás teda nepochválil, protože já jsem vám tam vběhl, úplně jsem se tam málem nechal jednoduše dostat a vy nic. Jejda, tady počkej. Savec kousavec. Počkej, kde to jsem? Jo, tady dolů. Výtahem nahoru, no. Ano, pane Finnegane, uvidíme, jak se s ním vypořádáte. Přesně tak. Tak, nevím, co jsme flipendnuli. Aha, tady rampu příletovou. To sem bych ji skočil, ne? Možná by mi to sebralo trochu životu, ale to by tak bylo všechno, co by se mi stalo. Tak, nejlepší je zůstat na místě a v klidu se tady všeho zbavit. Dobrý. Tak jsem to zvládl. Výborně. Šikovný klučina. 163 fazolek už mám, to je dost. Tak, tady si trošku zazvedáme kameny. Taková posilovna Harry Potterská. Počkej, a nemělo se něco stát? Jo, aha, tady se to odemklo. Sbíráš kartičky? Sbírám poctivě, už jich máme 10, což je podle mě teďka v téhle fázi hry všechno, co můžeme mít. Teda doufám. Nejsou to běhnice, mám pocit, že další jsou pixies. Já si taky myslím, já vidíš to. Já jsem si tím taky podle té podoby nebyl jistý, je to možné. Aleš Procházka představující knihu citátu Ellen Rickmana, nemusí pomoci, když slyším Severuse. Já si myslím, že to je asi role, ne že on samozřejmě daboval strašně moc postav, ale myslím si, že s tímhle si ho jako hodně lidí bude spojovat. Že to je zrovna taková jako taková postava, kterou si strašně moc lidí bude pamatovat, že jo. Ne zle. Darebag jeden. Tak, tady musíme dát sprint. Odemknout si. A rychle zpět. Pojď. Au. Hvězdička. Pojďme pozbírat nějaké fazolky, když to jde. To vše. Vezmeme si žabáka. Tohle je hodně dlouhá challenge, no, taková jako zdlouhavá. I Hagrid je celkem dlouhý, co si pamatuju. Pak a po Hagridovi ještě určitě je ze Snapem nějaká. Myslím si, že jsou, jako tři jsou podle mě 100 kr. Další ještě, jako tak. Samozřejmě už máme dvě za sebou. Pak je, ne, jako asi nejznámější pro mě, nebo taková ta pasáž. Tyjo, a tam už jsem šel, tam, kde byla ta karta. Neříkej mi, že jsem tam myslnul tu část. A ne, nešel jsem ještě takovým tím bůděštěm, kde jich bylo moc. Že ne. Tam ještě teprve bude. Uvažoval si nad videí u Pána prstenu. Hele, já jsem nad něj uvažoval před lety spíš, protože tehdy jsem to měl daleko víc načtené, naposlouchané a podobně. Ale Pán prstenů a obecně jako svět J.R.R. Tolkiena je strašně rozsáhlý a musíš ho fakt rozumět. Jako fakt se v něm musíš orientovat, aby z něj mohl dělat dobrá videa. Harry Potter svět je, ať je krásný, jak chce, tak prostě se
tou velikostí a složitostí, ne takhle, já to radši odsouvám, nemůže rovnat tomu, co vymyslel Tolkien, bohužel jako. Jo, tady to je, dobrý. Tak, tady si dáme pár kůrek. Auvaj, jeden kousanec jsem schytal, to je normálně. Dva. Tři, nevadí. Ale pro kartičku všechno. Český dubbing, jak píšeš, Jardo, byl vždycky velmi kvalitní. Podle mě prostě se na tom nic nezměnilo ani teď. Akorát prostě víc, jakože že spousta lidí na to nadává. Já si myslím, že ona ta kvalita nešla nějak zásadně dolů. Ono je to podle mě spíš o tom, že většina lidí si zvykla na to sledovat věci v originálním znění a tím pádem se jim to pak tolik nelíbí, že jo? Co byl vlastně teď ten nejnovější? Co jsme to otevřeli? Edgar Strogler, vynálezce hadoskop, no tak to není hadoskop, to je sneakoskop, to je ten, ne. Ježišmarja. Lotroskop? Lotroskop je to? Nebo je to něco jiného? Jsme na konci. Congratulations, Mr. Potter. V této místnosti si jedna truhla out of bounds. Vyvář není zapomněli, má čtyři fazolky. Now off you go. A Hagrid, ten nás jde zaúkolovat, ať mu jdeme pro semínka. There you are. I hope you did well in your herbology class. I've got something I need to talk to you about. Be best to discuss it back at my hut. Meantime, you're gonna be late for your broomstick training. Off you go. Aha ne, počka, tak my jdeme létat na košťátku. Lotroskop, ano. My jdeme létat na košťátku, ještě vlastně chytat Malfoje. He looks quite upset. Best go and see what he wants. Please help me. So Longbottom has gone sniveling to you, and you want me to give you his bude záznam na YouTube, děkuji za odpověď. Když nad tím přemýšlím, tak ho můžu klidně nechat veřejný, že jo? Proč bych ho nenechal veřejný, můžu to... Jo. Jo, no, nechám vám ho tady, veřejný záznam normálně bude na YouTube. On se dá teda dohledat, ona je tam složka. Give me back Neville's Remembrall, Malfoy. You want the Remembrall back? See if you can catch it. And you better watch out for my bludgers. Tak pojď, já tě chytnu. Pojď, kamaráde. No nice. Počkej. Ještě mám. Zmizely životy, dobře to vidím. Joha, tam byla pasa, že se nám to jakoby resetovalo. Tak pojď sem, kamaráde, mám tě. Já už tě mám. To je pěkné, že tady ty, že ta, ty lokace, který má... Jako, kterýma vlastně potom jdete pro ty Hagridovy hovadinky. Tak. A je to. You damaged my broom. You'll pay for the here. Take this stupid thing. I've no. No, mě záleží, kde dabery se na to najdeš, někdo to dokáže nadabovat kvalitě, někdo to dabuje tak, jako by to bylo dubbingem vyloženě znuděn. Jo, to je samozřejmě pravda. You've got my remember all back. Thanks, Harry. I'll be able to find my toe. Come here, Trevor. Come back. I remember now. I left Trevor near the herbology class. There are plants there that he towed, Mr. Potter. Tady se mu jako prostě vždycky nadechával. Deputy headmistress of Hogwarts. Tohle jsem vždycky nevím, proč neměl moc rád tady ty levely létací v té hře, když jsem to hrával jako malý, no. Asi mi to nešlo, nebo já nevím, jsem moc In your Harry, Gryffindor's first Quidditch match of the year is later this afternoon. See you then. Jako už teďka jdeme rovnou jako... To je synový chytač, dneska hraješ, čau. Okej, okay. Dobře paní profesorko.
Mám jít sem? How could they allow a first year to play Quidditch? Nevím, já sem nemám jít. BIS, Bezpečnostní informační služba, to znám. Sice ne z vlastní zkušenosti, ale vím, co to je. Sem ne. Aha, tudy. Za Hagridem. Takže za Hagridem. No. A cestou za Hagridem určitě někde bude kartička, že jo? Spodívám, kde. OK, jo, to si pamatuju, to jsou tam... Musíte... Jo, to je těst až u Hagrida, to je skoro. Dobrý, tak to najdem. To je v pohodě, já si vždycky zapomenu přepnu na čet. Do kolika bude stream? Ještě jak hodinku ma... No, ani ne. Prostě do těch 8 hodin si myslím, že budem live cca. Plus minus autobus. Počkej, kudy mám jít? What? Počkej, co? Flipendo! Děkuju za fazoliáš, OK. Tudy asi, dobře. To jsem reálně absolutně netušil, že tady tato cesta existuje. To jsem možná fakt našel dneska poprvé. Nebo co já vím, toho si fakt nepamatuju. Pojď nahoru. Počkej, musíme zabít Doxies. Jak se jmenuje ty potvory. Vidíš to, na takovém místě krásně ukrytém nedají kartu. Nemohl bych se už trefit. Děkuji. Počkej, ale já umřu. Já bych měl dávat bacha. Já jsem to tady, já jsem se trošku jsem se moc odvázal. Pojďme zpátky. OK. Tady je to teda jak? Počkej. Jo, tady toto můžu posunout, že? Jasně. Já už jsem říkal King Bagvo, že nevím. Jak to mám vědět, jestli bych uměl létat na koštěti? Nikdy jsem to neskoušel takhle. To ti můžu říct naprosto přesně. Neznám nikoho, kdo by mě v této technice poučil, takže asi bych se to musel nějak naučit, no, kdyby to bylo nutné. Nutné. Šup nahoru. Tečně. Tak, zase to tady proběhneme mezi těmahle hajstíkama. Takhle skupíme dolů, dáme si trošku čokoládky, ať je nám lepší. A už jsme... už to na mě zase pořádá nálety. Tyhle ty potvory. Jedna, druhá, a tady je třetí, já o tobě věděl. Už jsem... Harry, mohl bys se už trefit? Prosím. Konečně. Protože tady je nebezpečí, že vás schodí dolů, že jo? Zbytečně umřete. Zatím jsem umřel jenom jednou, že? Vlastně. Máme tam counter yardu v chatu, takže... On by mi to řekl. Ale jsem přesvědčený, že zatím jenom jednou. Nejčastější slovo Harryho Pottera, to je ono. To je jedničce, to zazní asi 300 tisíckrát, než to dobré je to. Tyjo, mě by zajímalo, kdyby Hagrid bydlel na takovém místě, jak často by ho Harry s Hermionou a Ronem reálně navštěvovali, kdyby tam cesta trvala ty vole týden. Jo, tak, tady mám zaflipendovat tady ty tři borce, aby nám to odemklo tady tohle.
A díky tomu získáme tu zmiňovanou kartičku. To jsem rád, Jardo, že to dobře počítám, že jsem vážně ještě neumřel znova. Že se mi to zatím povedlo nebylo. Tak, šupa špinka. Jedna bedínka a kartička v ní. Her po the foul, her po prohnilý či smrtý. Jak bývá překládáno toto jméno. To jumpneme. Hecnem to, počkej, to možná nebyl nejlepší nápad si sem stoupnout. Dobré, žijem. Pohodě. Dobré, přežili jsme to. Přežili jsme to a už jsme u Hagrida. Tak jo. Nazdar, velký příteli. Sbírat ohnivá semena. Jdeme na to. Come along then. I've something to show you now. By the way, congratulations on making the Quidditch. Jak jsi to ty dozvěděl, však mě to McGonagallová řekla 10 minut zpátky. Jak to ty můžeš vědět, čověče? Kdo ti dal echo? Welcome to my home, Harry. It's small, but still roomier than your cupboard under the stairs, eh? Now I can show you what I wanted to talk to you about. It's a dragon's egg, Harry. But it's our secret, mind. The egg is at a very delicate stage. I can't leave it here alone, but I need some fire seeds to give it that last burst of heat to make it hatch. Harry, can you fetch me some fire seeds? I grow them in caves out in the garden. I need you to collect as many fire seeds as you can find. Careful though, they're spitting fire and the seeds are hot. Let them cool down before you pick them up. Off you go then. Tohle je docela hezké, že na to ti vývojáři mysleli, že on jim řekne, že prostě ty semínka jsou prostě horké, když jako je získá a že musí chvilku počkat. A reálně to tak je, že když si ho, počkej, potvoro. Když na ně se jich dotknete prostě příliš brzy, takže vás skutečně popálí. Já jdu mrknout, kde máme teda další kartičku po Her po the Foul, kterého už máme. Tak bychom měli najít Bowmana Wrighta. Já jsem ho mysnul. Já jsem mysnul Bowmana Wrighta, že? Oh fuck, on tady byl Bowman Wright. A tam už se nedostanu, že? Ne, mě bude ten Bowman Wright chybět. On byl ještě tam, že? Ježíš, na něho jsem zapomněl. Je. Tak nic, no. Tak nic. Bude nám chybět Bowman Wright. Aspoň, že se na to nemusím soustředit. Aspoň to můžu už dohrát. Ne, já to prostě nikdy, já vždycky prostě na někoho musím zapomenout, když se to podívám na návod. Vždycky na jednu kartu minimálně zapomenu. Vždycky prostě. Já si myslím, že už jsem to prošel xkrát tu hru a vždycky jsem vynechal jakoby jinou kartičku. Vždycky prostě na nějakou zapomenu. A obvykle na těch místech, kde jsou dvě rychle za sebou, protože si řeknu, jo, teď jsem sebral, teď už tu určitě žádná není, že jo, a ono prd. Se nám hodila žabička, není tady. Že zvláštní žedničku jsem jako malej nehrál ani jednou. Nemohl jsem ji tehdy sehnal a dvojku jsem projížděl hodněkrát, dokud jsem mohl, teď to mám naopak. Já musím říct, že teda mám určitě radši dvojku, než jedničku. Jednička je fajn, je to super díl, ale fakt jako dvojka má, má jednak, co je tam boží, tak je tam, teď nechci kecat, ale podle mě je tam 70 karet snad, že je tam... Jo, možná i víc, jo. Tam je strašně moc kartiček, tam je to jako raketa, tam je jich hrozně moc. Víš, to Emiček mi to tu psala, že tam ještě je ten vchod, ale já jsem si to přehlédl, tu zprávu. Vidíte, kdybych byl pozornější a díval se víc do chatu, mohli jsme to mít. Emiček mě málem zachránila. Jenom protože já jsem se tam nepodíval, tak nám to nevyšlo, no nedá se.
Ale důležité pro nás je, tak můžeme aspoň jít na to, že umřeme maximálně jednou až k Voldemortovi. To se mohlo podařit, protože tady těch pasáží, kde se dá umřít, není za stolik. 101 kartiček, HP 3 má cca 80, jo, tak dokonce. Tam, jo, tam je 50, 40, 10 a jedna bonusová, nebo něco takového. Nebo 40, 30, ne, těch zlatých může být tak 10 si myslím, ne, těch víc nebude. Tady se dá dolů, to si pamatuju, tady je asi kartička. Nebo počkej, jak to tady je. Jo, tady. No, tady je Morgana Le Fay. A ve dvojice jsem to taky nikdy nepozbíral. A přitom já jsem si vždycky myslel, že prostě to, co myslíš v té hře, že je pak jako 50 bronzových, 40 stříbrných a 11 zlatých. Jo, takhle, jasný. Zlaté ty vlastně pozbíráš automaticky všechny, pokud se k ním dostaneš. Pokud se, no, všechny stříbrné a ty bronzo, všechny stříbrné a zlaté jsem podle mě pozbíral skoro po každé. Ale vím, že mi třeba 3-4 ty bronzové vždycky chybí. A už je nemůžu, když dojdu ke všem studentům, tak už mi žádný neprodá a nikdy nemůžu zjistit, kde vlastně jsou. A co jsem vlastně přesně mohl a kde myslel. Protože jak je hrozně moc, tak se to blbě dohledává. Ale třeba s váma na streamu budu úspěšnější a třeba to najdem, no. Ne jak já teď, ty. Bezbytečně jsem to mysnul. Bezbytečně jsem mysnul jednu věc. That must be a fire seed plant. Hagrid told me to stay away from the hot seeds. Tak počkáme na semeno Hagridovo. Nás to pustí dál, ale nevím, jestli se tam zpátky ještě. Jo, ale sehnat dostatek stříbrných karet otevřené místnosti pro zlaté jsem povedl jen párkrát. To já si pamatuju, že jsem dal jako fakt snad po každé, ale vím, že ty bronzové, že jsem je pak nemohl najít ani v hradu a že vím, že mi někdo, vím, že jsem řekl asi 30krát, že nějak, myslím, že podle toho, že tam vyskočí jenom je. Tak jo, number two, smrt number two, tak jednou do Voldemorta určitě neumřeme. Aspoň si to urychlíme, aspoň víme, že jsem se sem nemusel vracet. Ale vím, že vždycky 3-4 bronzové mi chyběly, ale že jsem mi nemohl najít ani těch školních pozemcích, že jsem to prohledal úplně celé. Úplně celé, že jsem to prohledával a nikdy jsem je nenašel. Jseš dvakrát víc úspěšnější než Voldy. No vlastně jednou to dal technicky, ale vzhledem k různým okolnostem to Harryho nezabilo a zabilo to jen Vitea. Vychladni semeno. Pust mě. To má takový hezký obrázek, jo? To jsem nevím, to jsem si nikdy nevšiml. Má nahoru pěkný. Alohomora! Tam nevím, jestli se dá nějak na tu druhou stranu dostat. Nebo jsme tady už šli, nevím. A tak každopádně, jelikož už mi nejde o všechny kartičky, protože jsem idiot, tak to nemusím tak hrotit, že jo. Ale semeno bychom mohli pozbírat všechno. Tak pojď se mě, Hagrido. A dost tady s těma úchylnýma řečma. Jsou to ohnivá semínka pro jeho dráčka. To vůbec neznělo dvojsmyslně, jakože absolutně jsem to neřekl takovým stylem, že to vůbec to nevyznělo dvojsmyslně. Ani trochu. Máš nějaký celkový názor na Hogwarts Legacy? Super hra, která při jenom troše snahy mohla být o moc lepší. Bych to asi takhle zpětně shrnul. Ještě
odpustím to, že ten děj, jako hlavní děj, podle mě nebyl tak zajímavý, jak bych doufal na Harry Potter hru. Myslím si, že vedlejší linka s tím zmizelským studentem byla daleko zajímavější, než vlastně ten hlavní děj. To si myslím, jakože ona byla teda taky nejvíc propojená s tím hlavním dějem, takže vlastně, kdybych já to nedokončil o tolik dřív jako hlavní příběh, tak by mi to možná tam sedělo víc, ale to bylo třeba strašně super. Ale ten svět je vlastně strašně prázdný svým způsobem, že tam je toho strašně málo, že a je druhá věc, že tam není ani nějak moc jako nějakých fakt zajímavých questů, jakože jsou strašně na jedno brdo, hodně z nich je na jedno brdo. Že třeba, já si snad pamatuju jenom jeden nějaký, to jsem měl doházet sem, ne? Asi jo, to je jedno. Že, nevím, jestli už to někdo zmínil, nás tady 70 tisíc, ale ukazoval jsem to i na, já jsem se totiž jenom tak for fun, jsem se prostě podíval na, nebo ne for fun, já jsem se díval, jak dlouho na tomhle kanále nevyšlo video, zjistil jsem, že to bylo 14 dní, ale zároveň jsem zjistil, že nám chyběl jeden subscriber do 70 tisíc. Nemůžu si pomoct, ale Hogwarts Legacy mě moc nezaujala. Tak prostě může se stát, že jo, mě zas třeba... To se tady dobře točila, to byl dobrý Beyblade. Mě trval hodně dlouho souboj s Mečorohem, ten nebyl vůbec jednoduchý, ten mi taky trval dlouho. Ale prostě to Hogwarts Legacy nemusel sednout každému. Já jenom doufám, že bude dvojka. Že na tom zamakají a že udělají dvojku, že bude lepší. Jakože strašně moc questů bylo takových těch jako zajdi tam, něco zabijí a něco tím pádem pak přineseš. Že bylo na to, jak prostě je ten svět podle mě zajímavý, nebo jako i byl docela dobře zpracovaný, tak jich tam bylo strašně málo. Třeba jenom to, že jste tam měli snad 4 questy na to, že jste hráli jednu jedinou minihru, kterou ta hra obsahuje, kterou navíc ta hra je hned na začátku, je to přitahování kuliček k sobě, jo, takže takovéto věci byly docela jakože zklamaní. Já jsem z té hry byl odvařený prvních třeba 25 hodin, protože mě strašně bavilo tam hledat ty všechny možné sběratelské předměty. A pak jsem vlastně zjistil, že kromě toho tam nemáte moc co dělat. Že kromě toho, že jste tam jako clearovali Merlin's Trials, které vlastně vám byly v vozovkách ničemu, jenom vám to pustilo nějaké statistiky, tak prostě takovýchto věcí tam bylo strašně moc, no. Jo, že prostě nevyužili úplně podle mě ten potenciál toho, co z toho mohlo být, ale je to super hra, jakože za mě 8 z 10 určitě. Jo, jakože 8 z 10 bych té hře dal 100%. Jeden bod za dolů za prostě nevyužitý potenciál, co se týče vedlejších questů. What? Co teď? Halo? Halo? Aha, tak asi. Jestli byla ta vlastní komnata nejvyšší potřeby a možnost si pěstovat zvířátka, ale za minus bych považoval třeba to, že ukazovala málo bradavice a tehdejší svět obecně. Tak budeme muset asi načíst poslední bod, tyjo. Dobrý, ještě že je to tady. Jo, že fakt podle mě nevyužili potenciál té hry, že mohla být prostě daleko lepší a hlavní děj prostě nebyl úplně jako perfektní. Jo. A bradavice je fakt, že vy jste v těch, vlastně skoro všechno z té hry se odehrávalo mimo bradavice, z toho hlavního děje. Že vlastně v bradavicích jste měli hlavně to plnění těch dalších a vedlejších misí, které ale nebyly až tak zajímavé. Že ty bradavice prostě byly takové, jakože že to začalo, že bylo tam prostě, ten začátek byl hlavně v těch bradavicích a pak už jste se prostě posunuli víceméně jenom mimo ně. A fakt jste se tam vraceli výjimečně, což byla škoda. Kdybyste tam neměli třeba plnit ty hodiny, které jste vlastně museli, aby vám to odemklo další kouzla, což bylo třeba fajn udělané, to mi třeba docela vyhovovalo, že to udělali stejně jako vlastně v těch původních Harry Potter hrách.
To bylo docela super. Ne! Co mám dělat? Ne! Proč se mi to děje? Co bych... Jo, já si vypnu automatické skákání. To asi ne, to mi asi tady dělá bordel. Tyjo, tak tady se zasekneme na takové... Ne. Nahrát hru. Proč nahradit hru svítí a nahrát hru ne? Proč je zvýrazněné to, abyste tu ten save smazali, tyjo. To mě normálně málem vybejtilo k velkému omylu. Taky je škoda, že to nemá třeba aspoň co-op, tu Hogwarts Legacy. Já jsem si říkal, že budu vzornej student, budu chodit na všechny hodiny v rozvrhu vývojáři, no tak tu tě zastavím. No, ona je taky škoda, že tam té školy nebylo trošku víc, no. Že myslím si, že klidně tam mohlo být prostě víc z toho běžného školního života, ale zase otázka je, jestli by to pak bylo vůbec zábavné, že jo. Kdo ví. Já půjdu radši rovnou sem. Ať si někde zase nezaseknu. To je truhlice. Zajímavá převelice. Ty rychlé krůčky jsou vtipné jak prase. No fakt je to, jako toho Hogwarts Legacy bychom si taky mohli dát někdy třeba v budoucnu. Třeba krátký streameček, takový návrat do té hry, protože já jsem ji fakt jako od té doby, co jsem ji dohrál na 100%, tak jsem ji podle mě neměl ani zapnutou, jako. Tak, jdeme za Hagridem. Great work, Harry. You've collected all the fire seeds I need. Here's a wizard card for you, from my own collection. Come on inside, Harry. Wipe your feet now. Tak, máme teda další pasáž za námi. Tudy mám jít? Ne. Ty vole, Pavle, tak toto, jestli ty jsi to odhalil, to mě neříkej, že to znáš taky. Ano, ano. Je to přesně z toho. Jako reálně jsem si tady tuto... Ano, ano. Květák a brokolice jsou zdravé převelice. Ano, to je přesně to. Jo, počkej, já mám jít za ní do chalupy. Já jsem se tady odepisoval na zprávu a zapomněl jsem jít za Hagridem do chaloupky. Go ahead and put them in the fire, Harry. You've done it, Harry. It's hatching. Ain't he lovely? I'll call him Norbert. He's a Norwegian ridgeback. Up you come, my beauty. Thanks, Harry. Here, take this flute. It can be used to help some creatures sleep. You'd best get ready for Quidditch now. Should be an exciting game. Slytherin's a tough team, but you'll show 'em, eh? We'd better give Norbert his first feed soon. Chasers throw the quaffle,
and try to put it... Watch out for the bludgers. These are charm balls that can knock you off your broomstick. 2 meters at Gryffindor's new team seeker is Harry Potter. It's his job to find... Jordan, no favoritism. Sorry, miss. Remember, first avoid the bludgers, then find and catch the snitch. The game is over when the snitch is caught. Good luck. Up. And they're off. Let's play Quidditch. Trinku. Jedem, letíme. Proč mám... Jo, dobré. Nějakého důvodu jsem si myslel, že mám přehozené ovládání. Už je moje. Potter's done it! Gryffindor have beaten Slytherin! Well done, Harry. My name's Lee Jordan. Všichni napadá, že by se tady nějak do hry zapracovat zkouší, jak na konci ročníku nebo NKU, to snad v žádné hře není, ne? No, není, no. Je tam jenom taková minihra je v tom, v pětce je. Harry Potter, the youngest seeker in the history of Hogwarts, had won the Quidditch match. Congratulations again for winning the Quidditch match against Slytherin. You were fantastic. Something is troubling me, Harry. Ron and I heard strange noises outside the Forbidden Corridor. Come up to the third floor and have a look. Dobře, jenom tak random. Pojďme se podívat do třetího patra. Tak to se jenom podívat do třetího patra. Jdu tam. Kudy, Hermiono? Doleva, doprava? Kudy mám jít? Je to jedno, že? Tady někde něco vlastně ještě skrytého? Co to nemoc nepamatuju. Tady je čarodějnice, na to mě nejde čarovat teď. Tady se asi nedostanu jinak. Teoreticky zkáš zkoušky ve třetím díle, ale je to jenom spell challenge. No jakože jo, není to nikdy, že bys třeba musel něco vědět a tak. Jo, jako za nás je to taky určitě super hra, ale říkám, jako má to své mouchy, které kdyby ta hra neměla, tak no, prostě měla potenciál být ještě lepší, tak. To je asi to, co jsme tím chtěli mi říct, že mohla prostě, nemuselo to dát tolik práce k tomu, aby byla o tolik lepší, tak bych to řekl. Jdeme za Fredem a Georgem, já chci kartičku. Nazdar, kluci. Super, jak oni mají asi milion schovek. Hey Harry, have you collected 25 bins? No jasně. Thanks Harry. We really needed these. They're for a little joke we're playing on Slytherin. Here's the wizard card for you. Vůbec tak asi těším, až vyjdou na PC české titulky. Já jsem to s českými titulky snažíme. Byla to umělá inteligence vytvořená nic moc, no. To vím, že teď hodně lidí docela jako používá. Že je to fajn, jakože aspoň když fakt třeba nerozumíš, nebo prostě je to třeba hra, která už má tu angličtinu třeba pokročilou nebo něco takového, takže se to jako dá využít. To je zase jako bomba, že v dnešní době nemusíš vlastně ani, že už vývojáři časem, až se to ještě úplně zdokonalí tahle technologie, tak ani nebudeš muset třeba ty titulky jako skoro vůbec vytvářet, že už budou třeba, ne že tak přesné, určitě tam budou chyby, ale jako... Počkej, kde za tou Hermionou vlastně máme? Já se tady procházím podle mě na místech, do kterých vůbec jako jít nemám. Silně pochybuji o tom, že ona je tady. Nebo na této straně? You really do have a lightning bolt scar on your forehead. Jo, tohle jsou ty lokace, do kterých vlastně jinak ani moc nepřijdete, že? To je knihovna. Nebo co to je? Alohomora!
Tohle tady bylo právě super, jakože ona ta hra je krátká všechno, ale prostě když jsi to hrál jako dítě a teď najednou došel. Já tady můžu se podívat do hradu a tady co je, a tady co je, prostě jo, bylo to malinké, ale v té době ti to stačilo. Byl problém třeba s Rody, že na té mluví jak na kluka holku podle tvého sněhu. Jasně, no, to chápu. Jako jasně, ale fakt je super, že prostě ta umělá inteligence je až na takové úrovni. Že prostě něco takového je schopná vůbec vyrobit sama od sebe, že na to nepotřebuješ prostě reálně lidi. Víš jak, že prostě sama od sebe se něco takového dá využít. Kam jsem to došel? Ježiš, tady jsou zase tady títo hajzdíci. Au! Ty darebáku, nech to! On mi sežral všechny fazole. Skoro. Ten soundtrack si někdy pouštím před spaním hodně uklidňující. Jako tenhle ten, co je tady o to patrovíš, to věřím. Ten mám taky rád. A ne, tak asi jdu dobře, když je tu save point. Tam. Jo, tak jdu dobře. Co je teďka? Je teď Lumos Challenge? Nebo co to vlastně je? Nebo je Snape? Ještě je tam určitě jeden Lumos Challenge, jakože s kouzlem. A u Snape něco je podle mě, ale nevím, jestli je to teď, anebo to... Professor Snape just came out of the forbidden corridor. He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back. Hear that growling? Oh, I think there's something awful down the corridor. Taky si myslím, že tam asi něco bude číhat na nás. Better tell me on the run. We'll be late for our defense against Dark Arts lesson. Ty, když nad tím tak přemýšlím, my bychom měli dát nějaký speciální stream za 70k subs. Tak ještě dáme asi tu Lumos Challenge. Tu ještě dáme. Já si pouštím přesně po trochu hodinku nebo magickou sedmičku. To jsi zlatý, že mě podporuješ i takhle, než jdeš spinuškat. Já taky ale hodně poslouchám mluvené slovo před spaním. A taky občas, ježi, já mám zase nastavenou tu citlivost myši úplně špatnou, ale tak 50% nám to dá. Už jsem docela zandal na to, že... Okay. Já taky poslouchám nejvíc mluvené slovo, mě se u toho taky dobře usíná. Nechce se mi to trynout again. Já to normálně tak to děje se. Ale 27% to dalo. Rather disappointing. But at least you tried. Taky jsem měl období, jak píše třeba Emiči, že jsem usínal u let's playů nějaký, že jsem ani nesledoval, že jsem prostě měl třeba taky z nějaké oblíbené hry a tak. Follow me, Mr. Papata. Tak jo. Lumos Challenge byla docela taková jako... Už byla taková creepy, když jsem to hrál jako dítě, si pamatuju, že to bylo takové jako, že jste tam vlastně... Gargoyle. Že jste tam měli hodně tmu a to, že jo, že to je vlastně... Když je to kouzlo se světlem. Cross the chasm and collect your challenge stars. I'll meet you at the end. Připravit se poslouchat audioknihu Harryho Pottera je top, vždycky ta práce rychle uteče a hrozně se to dobře poslouchá, člověk se těší hned na další kapitolu. Jo, to jsem měl třeba já v práci taky, takhle vlastně, když jsem ještě dělal v Premu ve firmě, tak jsem taky úplně prostě, že člověk se pak vlastně těšil na to, že půjde pracovat, když to měl nějakou takovou příjemnost, že prostě, jako ne vždy, jako že prostě měl úplně, že to měl spojené s tím a že mu vlastně tolik nevadilo. Dělat ty další věci.
to prostě rychleji to utíkalo, přesně tak. Že se zaposlouchal, dělal to, co měl, šup, šup, šup a najednou uběhla prostě, jo, každá kapitola má třeba půl hodinky, takže poslechl si tři kapitoly a byla hodinka pryč. Upřímně furt lepší, než se soustředit u filmu na obraz, potom usne, že nevíš, dokdy si to vnímal, jo, to je pravda. Je fakt, že když usnu a něco poslouchám, tak zhruba vždycky najdu to místo, kde jsem skončil. Málo kdy se netrefím, jakože, nebo že se mi třeba, že usnu, a samozřejmě, že to hraje dál, ale že skoro vždycky zhruba vím, kde jsem usnul. A kolikrát si to třeba, kolikrát je takové, že u toho párkrát ještě procitnu, tak si tu část stejně poslechnu znova, protože vždycky vím, že jsem tam dvě nebo tři věci určitě vynechal a nepamatuju si je. Ale je to jako audiokniha při práci je skvělá věc, jo. To můžu doporučit úplně každému, protože vlastně není to to samé, jako byste četli, samozřejmě, že ne, ale protože vám to samozřejmě pak netříbí tu... se ty schopnosti té četby. A to v čem já třeba vidím ve psaní a ve čtení jsem se tak strašně zhoršil od školy, že to je až neuvěřitelné. Nebyl jsem v tom dobrý nikdy, vždycky jsem sekal milion chyb a tak dále, ale tím, jak prostě už nepíšu vůbec rukou a vlastně vůbec nepotřebuju nic takového... Počkej, what? Počkej, proč se toho nechytne? Co? Tady se toho chytneš přece, ne? Počkej, cože? What? Jo, počkej, už je mi to jasné. Že jo. Ne? Já si myslím, že tohle bude, nebo, ne? To není tajný průchod. OK, tak jdem dál. Počkej, co? Kudy mám jít? Jo, tady chybí ještě začarovat asi na jednoho toho... gargoyla někde. Co? Některé audioknihy škoda, že nejsou na YouTube celé. No, to je vždycky blbý, když... To nemusí být ani audioknihy, nebo cokoliv, že třeba seriál nějaký starý a nedá se dohledat třeba nějaká epizoda. Tak stížděl tyho Digimony a u... každého chybí, tuším, aspoň v jedničky, nevím, tam je myslím jeden díl akorát v příšerné kvalitě, ale ve dvojice chybí, tuším, dva díly. Prostě v české verzi nejsou. Počkej, co? Co mi chybí? Já jsem musel někde něco zapomenout, jinak to není možné přece. To spíš vypadá na bug, že ti ten jeden obláček nevěl a ano, někde tam ještě máš tajnou místo za kartu. Na to už moc nejedu, protože jsem jednu blbec zapomněl, takže to už tak nezbírám, ale je to možné, že to budu muset restartovat, no. Tak to zkusíme. Nevím, kde tady mám teda poslední save. Ne. Co teď budu dělat? Jo, tady to neotevřít. Ty vole, co teď budem dělat? Ty vole, co teď budu dělat? Ještě zkusím tohle. To asi ne... Ty vole, no tak to jsme asi v prdeli. Co? Co teď? My máme totiž poslední save přesně v ten moment, kdy se to stalo. Sem nedoskočím. A on nás to tam nepustí. Protože to mělo být vyjeté nahoru, ne? No tak toto ne. To se nestalo, že ne. Že se mi něco takového nestalo. Ty vole. Ne. Lidi ne. Neříkej mi, že...
Tam to určitě je jako bloknuté, abyste tam vyskočit nemohli, tak jak to děláme já. To je úplně jasný. Ještě mě napadlo, ono se ve trojice dá jako zapnout mod pro vývojáře, že můžete těmi levely třeba proletět a tak. Že byste se aspoň přemístili. Ježíš, no to snad ne. To teda dámy a pánové, jako že bych tuhle hru, že bych měl znovu 2 hodiny se té hře hrát jako od začátku až sem. To snad ne. A já mám pocit, že už se mi to kdysi stalo. Hra ti říká, se sbírej všechny karty a začni znovu, no jo, asi to tak. No to snad ne. Ježíš Maria. Já se jdu vygooglit rychle, jestli se nedá jednoduše. Jestli se nedá, protože ve trojice se tak dá. Ghost mode. Jo, jo. Harry super jump. Jako jenom to napsat nebo do nějaké jako je tady nějaký příkazový řádek nebo něco takového? Harry super jump. Nebo tady je Harry. A jako ty vole, tak to snad není pravda, ale ty vole, tak to snad není možné, ne. Já se taky dívám chat do Google, protože tohle se mi fakt jako nechce hrát celé znovu kvůli tomuhle. Tady jsou enter during gameplay, no, jako je to tady tak napsané. During the gameplay type Harry gets full health, Harry super jump. Když napíšu třeba quit. Funguje to taky. Nefunguje. Tyjo, jakože, já vím, že Ježišmarja, tady, jako já jsem našel stránku, kde tady píšou cheaty, ale tady je to napsané, jako že to máte prostě napsat ve hře, ale jako když píšu, tak se nic neděje. Jsou tady cheat kody i na PlayStation. Enter the following codes during gameplay. While playing the game, type blablabla, it may not work first time, but keep trying, then press the... Jo, toto, aha. Tak zkusíme. OK, dobře, tak to asi jde. Tak to asi, jo, jde to asi. Akorát se musíme trefit. Jo, pardon, já tam mám špatnou scénu, omlouvám se. Ale jde to. Omlouvám se, jde to. Jde to, akorát je to složité v tom, že... A není tady ještě nějaký mod? Něco jako létáníčko nebo tak?
Any super jump? Any normal jump? OK, a to stačí, když se trefím, že jo? Někam, ale. To je strašně těžké se tam trefit, no, ten skok je takový... Harry, super jump. Harry, super jump. Musím se... Harry, super jump. Sakra. Harry, super jump. Harry, super jump. No tak co je? On to nejde. Já se nemůžu trefit na to místo, sakra. Navíc tady zavazí tahle ta hovadina. Ale tím to půjde. Tam se jednou musíme trefit. Jednou se tam musím trefit, protože to není možné. Možná se zkusím trefit, ale... To je jako zboží, ale tím se nedá nikde trefit. Počkej, není tu ještě nějaký jiný čítko? Třeba na led nějaký, nebo něco takového? Počkej, počkej. Tady... Počkej, fly. Three hours later, no to tak dopadne. Nejhorší, že to musíš vždycky psát. Harry, super, jump. Harry, super. Počkej, ještě jednou. Zkus skočit z toho okna tam, kde jsi měl původně safe. Jo, to není možný. A to bylo až tady, ne? To bylo až tam, ale můžu to zkusit. Nebo odsud třeba. Tyjo, já to neumím napsat. OK, tak tím bychom se mohli trefit, no. Ale tady je problém, že se potřebujete trefit sem zrovna. Počkej, já si možná zkusím. Já si musím... Yes! Yes! Yes, ty vole, hodinu mi to trvalo, ale povedlo se to. Oh shit, tak tohle byl hnus. Já jsem tak rád, že jsme našli ty vole cheat code na to. Uf. Ty vole, tak toto bylo o nervy. Toto bylo strašně o nervy. Já jsem se tak bál, že celou tu hru budu muset hrát znova. Fakt jsem takové bobky z toho, že celou tuhle tu hru budu muset hrát znova. Zaplať pámu, že vývojáři mysleli na to, že do dobré hry patří dobré cheat kódy. Protože bez toho bychom byli v prdeli. Bych se prostě dál nedostal, ale zaplať pámu. Páni vývojáři mysleli i na neschopáka, jako jsem já. Tak doufám, že si ještě nějaká další, ještě tu na to šance je. Tak hlavně to chce jako nějaký normální save point, předtím, než někde použiju Lumos. Kartu ne, kašlu na to. Já jsem tak rád, že vůbec můžu pokračovat dál v té hře, že asi na kartičky úplně kašlu. Prostě co najdu, to najdu. Nebudu se tím nějak zaměřovat. Já si pamatuju tady v jedné té pasáži, kde přesně tu karta je, ale... Počkej. Co? Jo, já mám zaplý ten automatický skok, Ježíš Maria. Já to věděl, že tady bude zase nějaká zrada. Kudy teď? Jsem přišel, že? Yes. No ne, dolů už nechci. Dolů už pro boha ne, to už znova nechci. Se ghostní pro tu vynechanou kartu. I to je možnost. Počkej, kudy mám jít? Tady.
A ta už je, ta první, co jsme vynechali, už byla u Hagrida, tam od té doby jsem to přestala řešit, takže je mi to asi jedno už teď. Prostě jsem na to zapomněl, no, bohužel. Jo, tudy se dá jít, jasný. Já jsem si to zbytečně komplikoval, kurňa. Ne, dneska už to nedohraju, Viníku, dáme tady tenhle ten kvr... No, já myslím, že nejsme zase tak daleko, já si myslím, že toto je jak polovina. Ještě máš tu Snapeovu, máš dva fanfrpálové zápasy, jsou teda rychlovka, ale dá se u toho taky chvilku zaseknout. Ještě je určitě průchod k Filčovi a zpět. A ještě je to celá část, takže já si myslím, že tak zhruba... Počkej, co je? Jsou se jaksi divně... Co jsem nějak úplně divně otočil. Jo, tady to, ta kamera je teda žalostná. Už možná teď poprvé pořádně slyším, co on říká. Jako dítě jsem ho nikdy moc nepustil. Ta kamera je fakt šílená. Už konečně. Tady mě ještě moc nebavila část s Filčem. Jako, já jsem ji jako malý strašně nesnášel, protože mi strašně nešla. Kuk, ten se bude hodit. A teď kudy? Tudy? Ne, tu jsme přišli. Takže tady přímo za nosem. Díky Vítě, mrknu na to. Ale ji chce tady teď řešit nebudeme. Já jsem tak rád, že to nemusím dělat celé znova. Tady už to vypadá pozitivně. Je mrtvá. Osáček. Lektvar je troll, fitch a zakázaná chodba, takže ještě 4 levely a je konec. No tak to je... Hlavně s tím Filčem je to strašně zdlouhavé. No to já si myslím, že ona ta část je hlavně s tím Filčem jako dost dlouhá. Takže já si myslím, že úplně v klidu nám to ještě na další streameček vyjde, navíc se tam klidně uvolil, jeho třeba na konci můžu zaseknout. Vzhledem k tomu, jak šikovné ovládání v tomhle... window modu mám a jestli tak budu hrát i příště, jak to bude docela blbý. Snad se mi to do té doby podaří i s vašimi radami vylepšit. Kam pak jsme to došli? Asi dál, než jsem si původně myslel, že dojdu, ale tak nebudem to řešit, že jsme tam něco nesnuli, když už jsme to... Vracet se tam nebudeme. Proč je tady ten borec zmatený? I think I'm lost. No já si taky myslím, že jsi se jako trošku jako ztratil. Bez tak ho tady Quirrell nechal už třetím rokem bloudit. Aha, my jsme se museli, tak to je pozitivní. Týpek tady osamocený, už ho nikdy... bože můj. Tak znova. Tak ještě jednou. Je to snadné, uděláme tak a tak. A slezeme dolů. Zdravím, Kukite. Zdravím. Jsem rád, že jsi dorazil i sem. Na, dá se říct už závěr, protože už tady chci jenom dokončit tuhletu pasáž, ty vole, na to skákání musím dát pozor, musím dát. Dev numero 3. Třikrát jsme umřeli za tím 2 hodiny 10 a vždycky to bylo tím, že jsem spadl.
Tady podle mě ani není, jako až potom v té poslední pasáži možná, ale do té doby si myslím, že tady ani není moc jako možností, jak se vlastně zabít, jako možná profesorky Prýtové, to je takové nejnáchylnější na to, abyste v té pasáži v té hře umřeli, no. Tam si myslím, že se to může stát relativně snadno. Ale jinak si myslím, že to je docela easy. Teď si myslím, že už tahle ta část má tak 5 minutek. Harry Superjump. Ještě, že jsem to zvládl, tyjo, ale tolik pokusů, kolik mi to dalo, to jsem... Už jsem se bál, že to nezvládneme ani s cheat codem, když se nám tam zabugovala tam ta ptákovina. Tak, hlavně se zase nezabít, jo, výborně, Harry. Dobrý, proč ses předtím nechytil? Na Instagram na jaký účet? Klidně napiš na Cage Dragon, je to, ale v principu je to asi jedno, ale na Cage Dragonu mám méně zpráv, takže se mi to lépe bude hledat. Tak pojď kouzelný výtahu. Dobrý den, pane Nikolasi, zdravím vás. Taky tě zdravím. Toto je ta nejvíc příjemná hudba v celé hře. Počkej, ne, já si to první savenu a pak až použiju Lumos, protože minule opačný postup se příliš neosvědčil. My se spíš tady, jak to, že tak sprintuješ, no protože ta hra v tomto okně nějak blbne a občas prostě mě přesprintuje. Sebral jsi někdy všechny karty, já jsem to říkal, že v jedničce asi ne, že vždycky mě prostě nějaká někde chybí. Teď už na to teda kaštu, že už jsem se jako na to vyprdnul, že už to nebudu řešit, ale jinak snad prostě vždycky, když jsem se o to snažil, ani vím, že trojku mám i na počítači rozehranou a mám v ní určitě všechno, ale v jedničce a dvojce mi vždycky zákonitě něco chybí, jakože snad po každé. No, počkáme si na tady tuhletu, na ten obláček. Dobrý, tak pojďme. Pojď. Zavez mě za panem profesorem. Možná i v zrcadla z Edisedu se dozvěděl jste death counter. Může to být kdekoliv, ale doufám, že se to nestane. Tohle je stejně nejpěknější hudba. Působit jako Bugal vlastně benefit, jo, svým způsobem, ne? Tak, a máme jít za panem profesorem Snapem. Ale to už necháme asi až na příště, nebo doběhneme si na save point. Tady si myslím dají najít teď kartičky, ne? Nebo jak to je, tady myslím se dají najít, než tam dojdeme ke Snapeovi nějaké. Next is our potions lesson. And it looks like we're already late. Ještě bych možná mohl najít nějaký save point, aspoň jeden. Snape's always awarding points to Slytherin. It's not fair. Jedna karta je pod schodiště, tady možná jestli. Na tuhle babu totiž nikdy než to začerpá. Ne, tak ona jenom vyháže karty. Ne, právě, že všechny karty nenazbíráme, já už jsem nějaké, myslím. Jo, tady jsou Fred a George. Hey Harry. Have you collected 25 beans? We need the beans for some experiments. Nice work, Harry. You found all the beans we need. Here's a wizard card then. Jak děláš ty videa, kde počítáš něco ve všech knihách, doufám, že zároveň děláš několik podobných videí. No, jak kdy, už jsem to párkrát, jako musel zopakovat, když jsem něco se snažil takhle spočítat. Jako třeba, ale oni, jako, ono, vzhledem k tomu, že Harryho Pottera už četlo tolik lidí a tolik lidí se o něj zajímá, tak je i docela šance, že najdeš prostě na nějakou stránku, kde je seznam. Ale třeba i oficiální Harry Potter wiki nejsou tak jako úplně přesné. Je tam spousta věcí, které nesedí jako 100%. Tady už jsem byl, nebyl? Takže by to byl takový jako easter egg, že by tady byla ta karta dvakrát, jak jsem si říkal. Dojdeme ke Snapeovi a
pro dnešek asi končíme. Máme 2 hodinky a čtvrt za sebou, což si myslím, že je dost dlouhá doba na streameček. Better make way for a Slytherin. A on je tady truhla někde za těma schodama, to si pamatuju. Bude hrát všechny díle, ale uvidíme, jak to na tom streamu nakonec pojmem. Jako jedničku určitě dohrajeme. A chtěl bych teda, když jsme dali 70 000 subs, tak bych měl vymyslet něco speciálního na 70 000 subs teda jako. Tak a já bych potřeboval, je tady někde knížka saveovací brzy? Prosím, ať tu je. Ať je tady save point, teď to nemusím hrát, jo. Já tady jsem your potions teacher, Professor Snape. Today you will learn how to mix a Wiganweld healing potion. You're late for potions, Mr. Potter. Inexcusable, even for celebrities. 5 points from Gryffindor. Potter, go to the dungeons and fetch the potion ingredients for the class. Bring back Wigan tree bark, moly, dittany, and flobberworm mucus. Be quick about it, or I shall deduct house points from Gryffindor. Now be gone, and don't come back without the ingredients. No, tak já jdu na to, pane profesore, když je to nutné. A tady je první a... Bum, past od Snape'a. Toto si musel vychutnat na Harryho. Když se porovná graficky PC verze a PlayStation verze, tak je to slušný rozdíl. No to je, no, to je pravda. Tak, save point, takže jsme krásně došli až sem. Příště budeme pokračovat u profesora Snape'a, takže úplně super. Vyšlo nám to přesně. Takže já tu hru můžu ukončit dneska a můžu se rozloučit i s váma. Já vám moc děkuju, že jste se mnou tady byli celý 2 a čtvrt hodiny. Tady bylo zhruba 100 lidí, takže v podstatě se nám vůbec nekolísalo ten počet diváků, což mě jako zaráží, že tolik z vás bavilo sledovat mě, jak tady hrajkám Harryho Pottera. Ale za to jsem samozřejmě moc rád. Děkuju vám moc, že jste přišli. Děkuju moc všem, co poslali nějaký donate, protože i takový tady byli dneska. Děkuju moc za každou podporu, která od vás chodí. A taky moc děkuju za 70 000 odběratelů, protože dneska jsme překonali tady tuhle tu krásnou hranici. Mějte se moc hezky, za týden si dáme další part této hry, kde pravděpodobně už dohrajeme do konce a já začnu už pomaličku vymýšlet nějaký speciální streameček za 70 000 odběratelů, takže bych to viděl asi tak, že potom vám dáme na komunitu nějaké info a taky třeba vám možnost, abyste mi napsali nějaké vaše třeba nápady, co byste na tom streamu chtěli vidět. Ode mě už je to teďka všechno, já doufám, že se vám stream líbil a uvidíme se příště. Ahoj.